Diskotékový král Martin Hovorka se řídí i k vám. Marty, kam dneska jedeš? Nazdar všem, tak teď máme 3 hodiny odpoledne, já jsem dovysílal na Evropě 2 a hned vyrážím do Blanska na Moravu. Klub plný, tam si uvidíme ve 23 hodin. Moc se těším, jestli uděláme mejdan na maximum až do ranních hodin. Tak jestli jste z Blanska, z okolí, z Moravy, tak prostě přijďte, protože to bude velká řechanda. OK.